A já vás zdravím u dnešního videa, který je taková obdoba videa To nebo tamto. Na mém kanále už jsou toho dva díly a já jsem si říkala, že stejně vlastně ty možnosti, které mi dáváte, směřují k tomu, co mě štve, nebo k tomu, kdo mě štve. A tak jsem si říkala, že by bylo fajn natočit video, který je právě taky o těch možnostech. Takže já si budu vlastně vybírat z toho, co mě štve víc, což už jste asi pochopili z názvu videa. No a jako první možnost tady máme důchodci v MHD, anebo teenageři v kině. Co se týče toho kina, tak tam chodíme s přítelem v podstatě v časech, kdy tam skoro nikdo není, nebo ve dnech, kdy tam skoro nikdo není. Většinou lidi chodí v pátek, v sobotu, ale nechodí tam moc ve všední dny. Většinou se tam chodí, kdy se ten druhý den může jakoby vyspat. A co se týče MHDčka, tak tam já jako s tou agorou taky jako moc nechodím, takže tyhle ty věci mě se jako docela vyhejbají. Ale když to vezmu ze svých zkušeností někdy jako z dřívejška, tak já musím říct, že mě asi víc štvou ty teenageři v tom kině. To je hrozný slovo. Protože když už jdu do toho kina, tak si ten film chci nějak užít a když mi tam někdo řve za hlavou a teďka se tam směje nebo se tam mezi sebou baví, tak mě to fakt štve. A co se týče MHDčka, tak to je už samo o sobě taková nepříjemná nutnost. Jako ne vždycky máte MHDčko sami pro sebe, že si tam můžete sednout, nebo máte aspoň prostě takovou tu svoji diskrétní zónu kolem sebe prázdnou. Většinou jsou na vás lidi nalepený, takže jako nějaký důchodce v MHD, jako to už je, myslím si, celkem jedno. Takže za mě určitě jsou horší ty teenageři v tom kině. Pozdě si uvědomit, co jsem měl říct, nebo odeslat SMS nějakému špatnému příjemci. Odeslání SMS špatnému příjemci mě nikdy nějak vzrušovalo. To je prostě taková věc, která se stane a myslím si, že každý pro to má pochopení. Většinou ten člověk nereaguje nebo napíše, hele, to je omyl. Ale co se týče takového toho, co jsem měla říct, ať už se to týkalo třeba toho, že jsem byla někde zkoušená třeba ve škole a pak jsem si vzpomněla, i když jsem třeba dostala špatnou známku, ježiši, tohle si věděla, tohle si četla, jenom třeba mi to ten učitel řekl nějak jako blbě, že jsem nepochopila tu otázku, tak to mě potom strašně štvalo. A co se týče jakoby v globálu, když vlastně si uvědomím, co jsem mohla třeba říct, tak to mě štve taky. Vždycky, když se takhle třeba s někým dohaduju a nebo píšu třeba i v nějakých diskuzích, tak si řeknu do prčic, na tohle si mohla říct tohle to, nebo mohla si ho odpálkovat tímhle tím, bylo by to jasný, stručný, výstižný. Takže mě určitě štve, když se mi nepovede tohle to, když na to zapomenu, nebo prostě si to v tu chvíli nějak nevybavím. Všeobecně to asi odpovídá takovému tomu přísloví, že člověk vlastně lituje jenom toho, co neudělal, a tohle to u mě platí úplně stoprocentně, protože si vždycky říkám, bože, když si mohla říct tohle to. A pak mě to štve. Pak tady mám možnost ranní vstávání anebo blbě se probudit, tak mě určitě sere víc to ranní vstávání. Já už jsem to říkala několikrát, já prostě nejsem ranní ptáče, já i kdybych naspala 10 hodin, tak ráno mi bude blbě, když budu vstávat, já jsem prostě nastavená na tu 9, při nejlepším spíš 10, 11, když vstávám hodně ráno, tak celý den je mi tak nějak divně, mám takový mravenčení, prostě je mi blbě a fakt jako i když se vyspím, prostě nejsem tak nastavená. Nevím, možná, že kdybych takhle vstávala léta, tak bych si zvykla, i když teda, když jsem chodila na střední, tak tam jsem vstávala od nějakých 6:30, asi teda ty 3 nebo 4 roky, ale ne každý den samozřejmě a stejně jsem si nezvykla. Takže za mě je určitě horší to ranní vstávání, já to prostě nesnáším. Neochota úředníků nebo čekání u doktora. Tak za mě určitě je horší ta neochota úředníků. Zase prostě když jdu k doktorovi, tak jdu prostě k doktorovi, žádná lábuž to nebude, bude mi tam blbě. Takže jako když tam ještě musím čekat, jako je pravda, že když je člověku hodně blbě a ještě to musí čekat, tak to fakt naštve a člověk je takový nervózní, ale všeobecně ta procedura není nic příjemného, takže jako ještě čekání, tak hod čekám. A pamatuju si, že když jsem teda byla malá, tak jsem chtěla čekat co nejdíl, protože jsem si říkala, jako, že třeba zavřou, že třeba než přijdu na řadu, tak prostě zavřou a k tomu zubaři a nebo prostě k tomu jinému doktorovi nebudu muset jít. Tak to jsem byla ráda za čekání a byla jsem ráda za každý oddálení vlastně té mojí návštěvy v té ordinaci. Ale jako co se týče dneška, tak já určitě nesnáším tu neochotu úředníků, protože když tam člověk jde a ten úředník prostě je takový jako nepříjemný, úsečný a jedná s váma s takovým tím stylem, jako co mě vůbec otravuješ, jo, a nebo třeba kdo chodíte na pracák, tam teďka nechodím a chystám se, ale byla jsem tam jeden čas a jako jednají tam s vámi trošku jako s povlem, tak to fakt jako není příjemný. Tohle to mě opravdu vadí, protože člověk tam kolikrát přijde, že sám jako neví, potřeboval by s něčím poradit a teďka s váma prostě jednají jak s idiotem, no, takže to opravdu nemám ráda. Lidi, kteří smrdí, anebo lidi, kteří s otevřenou hubou.
Tak já bych asi řekla lidi, kteří smrdí, protože pokud někdo jí s tou otevřenou hubou, tak je to teda nechutný, jako když na to koukám, jak se tam ten kus převaluje a vůbec když někdo prskne a teďka vidím, že třeba prsknul nějaký drobek a vím, že se ten drobek prostě někam přilepil, tak já na ten drobek musím furt koukat a přijde mi to teda hrozně nechutný. Takže jako nemám to ráda, ale je to zase taková jednorázová akce, když to ten člověk, když jako smrdí a třeba ještě jí s tou otevřenou hubou, tak mě znechutí tím, že jí s tou otevřenou hubou a pak ještě smrdí. Jo, ale to smrdění nebo ten smrad prostě, to je taková věc, která vás asi obtěžuje další dobu. A je to takový jako dost nepříjemný a když s tím člověkem prostě máte nějaký ještě blížší kontakt, tak je to takový nechutný. Takže mě určitě štvou víc lidi, kteří smrdějí. Kouř cigaret a nebo smrad na záchodě. To je také zajímavá možnost. Já nesnáším samotný kouř z cigaret teda hlavně ráno, když je to první, co mě praští do nosu, když tady přítel teda zapomene zavřít okno, který máme na noc otevřený a pak jde na terasu a kouří tam, tak opravdu, když to je první, co mě praští, tak to jsem fakt naštvaná a ještě ty smysly ráno jsou vlastně takový jako zbystřený, takže fakt je to hrozně nepříjemný, takže kouř cigaret nesnáším a ještě já mám jako nějaký dar, že vždycky, když se někdo zapálí, tak ať je na kterýkoliv straně, ať si sedne kam chce, tak ten kouř je vždycky na mě. Já jsem zkrátka nějaký magnet, prostě ať si sednu kamkoliv, vždycky podle toho, kam ten kouř jde, tak jako jdu jinam, tak prostě jde na mě a já to prostě nesnáším. A co se týče toho smradu na záchodě, tak tam to teda jako taky nemám ráda, kdo by to měl rád, jako kdo by chodil fetovat nějaký smrady na záchod, že jo? Ale záleží taky, jaký smrad. Protože když jdete na záchod a víte, že se tam jako někdo byl likadit, že jo, no, tak jako je to taková přirozená věc, ale pak jsou taky lidi, který smrdějí sami o sobě. A to je takový ten teploučkej smrad a ten je fakt jako strašně nechutný. Takže pokud by to byl tenhle smrad, tak by mi určitě vadil víc tenhle ten. A jako daleko víc mi právě vadí tenhle ten smrad než ten klasický z těch hoven, protože prostě to mi přijde, že ten člověk se nemeje a přijde mi to prostě hrozně nechutný. Reality shows anebo telenovely. Tak já musím říct, že já mám reality show docela ráda. Možná, že to je s podivem, ale já jsem na reality show v podstatě začínala diskutovat s různýma lidma, flamovat a tak dále. Třeba když byli vyvolení, tak tam měli ženský strašně oblíbenýho Vladka. Já jsem ho teda nesnášela, jako tam jsem jako neflamovala jen tak jako účelově, ale protože jsem ho opravdu nesnášela. A ne kvůli tomu, že byl teplý, jo, ale prostě protože se chovala jako hysterka a podle mě to je ve skutečnosti strašně podlej člověk a teďka určitě generace, která je ode mě 10 let, neví ani o čem mluvím, ale to je jedno. Zkrátka, reality show mě bavily právě kvůli těmhle s těm diskuzím, vždycky jsem tam ty lidi vyprudila a měla jsem tenkrát i přezdívku Martina Rodriguez a vždycky, když to viděl Rodriguezovou, tak hnedka se tam do mě jako pouštěli lidi a byla to vždycky strašná prča, jako takhle trolit, nebo spíš jakoby štvát, jo. Já jsem říkala, to, co si myslím, jako teďka, lidi to štvalo, no, takže klasika. Takže reality show mě samotný baví a telenovely mě taky kdysi bavily, ale teďka mi to přijde jako hrozný výplach, jako já fakt nechápu, jak jsem na to dřív mohla koukat. Takže teďka mě určitě štou víc telenovely. Nečekaná návštěva nebo neomluvený pozdní příchod. Tak nemám ráda obojí, ale horší je pro mě určitě ta nečekaná návštěva, protože si myslím, že to je taková jako docela neslušnost. Já nemám ráda, když mi někdo vlastně narušil nějakou tu moji komfortní zónu. I proto teda se mi moc nechce bydlet na vesnici. Na jednu stranu jako bych se tam strašně ráda třeba odstěhovala kvůli tomu, že nevyjdete ven, není tam hnedka jako silnice, je tam prostě sem tam nějaký strom, nějaká kytka, prostě není to tam takový úplně chudý, je to tam zase na druhou stranu takový klidný, ale takový jako bohatější prostě o tu přírodu. Ale nechtěla bych tam z toho důvodu, že kdyby tam za mnou chodily jako všechny ty tetky a ahoj, ty jo, co je novýho a teďka tam chodili vyzvídat a všichni všechno věděli, tak by mě to prostě strašně štvalo. Takže za mě nečekaný návštěvy teda určitě ne. Zablokování nebo smazání komentářů. Tak já si myslím, že zablokování se vlastně snoubí i s tím smazáním komentářů, protože vlastně většinou, když ten youtuber nebo bloger nebo někdo prostě vidí, že mu napíšete nějaký nehezký komentář, tak vás rovnou i zablokuje, abyste to neudělali i příště. Ale co se týče jako toho nebo onoho, tak mě asi víc štve to smazání komentářů. Jako, už se mi stalo, že mě člověk zablokoval jenom proto, že jsem to já. A jako tolik mě to neštvalo, jako když mi někdo smazal ty komentáře, protože tím se jako už nějak manipuluje ta diskuze a to mě strašně štve, takže radši ať mě někdo zablokuje, ale komentáře mi nemaže. Pustit sednout v MHD dítě nebo pustit sednout důchodce. Tak určitě mě sere víc pustit sednout to dítě, protože
jako dítě má mladý nohy, mladý ruce, nebo tak jsme se to aspoň vždycky učili a pokud prostě někoho pouštím sednout, tak vždycky je to důchodce, žádný dítě jsem se v životě pustit nenechala. Naopak si pamatuju, že když jsem byla malá, tak vždycky jsem byla naučená, že já jsem dítě a já mám pouštět, takže prostě nechápu, proč bych měla pouštět malé děti. Jako někdo občas říká, že ty malé děti se v té tramvaji neudržejí, ale tak to je potom starost maminky, jako jestli je asi nevzít do kočáru nebo někam, ale jako nemyslím si, že bych teda měla pouštět děti. Takže já teda určitě radši pouštím sednou důchodce a sere mě pouštět děti. Pak tady mám zajímavou možnost, jestli mě naštve víc, když nějaká moje oblíbenkyně vydá video, který mě naštve, anebo když nevydá nic a pak se omlouvá, že nebyl čas na natáčení. Tak já musím říct, že to druhý mě štve určitě víc, protože je takový to vytáčení, jakože nebyl čas, prostě já nemám ráda. Já vím, že to občas dělám taky, nebo spíš já to avizuju dopředu, jakože hele, mám depky, než se z toho dostanu, tak to bude nějakou chvilku trvat, nebo něco cokoliv. Ale mě osobně vždycky tohle to štve, takže je radši, když je nějaká ta moje teda i neoblíbená YouTube, tak já vydá jakýkoliv video a i když se nad tím prostě naštu, tak je to nějaká forma zábavy. Ty videa nemusí být jenom takový, že prostě jsou všechny skvělý, super a hrozně skvěle jsem se nad tím pobavila a teďka bomba, prostě mám z toho sluníčkový den. Naopak, prostě i když vydá nějaký video, který mě naštve, tak je to lepší než nic a všeobecně YouTube je o vyvolávání reakcí, takže tohle to já určitě radši a štve mě teda víc, když nevydá nic. Pak tady mám, myslím, že se jde víc kouření anebo hulení trávy a to ještě teda v ohledu vlastně mýho okolí a působení tím na mě. Já se teda přiznám, že kdysi jsem měla teda kluka, který hulil, ale já jsem s ním začínala chodit vlastně s tím, že přestával hulit, že vlastně hulil, ale prostě pak si řekl, že na to kašle a zrovna v té době já jsem s ním začala chodit. No ale v podstatě do týdne začal hulit znova a já jsem z toho byla fakt jako úplně vyřízená, já všeobecně jako drogy a takovýhle věci prostě nemám ráda, jako jediný co tak nějak snáším je alkohol. A tenkrát jakoby on mi říkal, že já to vlastně kritizuju, aniž bych to někdy zkusila, takže jakoby nejsem objektivní. A já, idiot, jsem s ním jela na chatu, kde teda jsem byla vlastně s ním, s jeho kamarádem a s jeho fotrem a oni tam všichni jako hulili. No a oni mi teda dali potáhnout taky a dali mi potáhnout úplně toho nejhoršího, nejžhavějšího, prostě toho kotle. A mě bylo naprosto příšerně zlé. Já jsem si toho vlastně potáhla z toho důvodu, nebo zkusila jsem to z toho důvodu, abych mu teda mohla říct objektivně opravdu, že to je sračka, nebo že mě to prostě štve a že nechci, aby to dělal. A jako byla to blbost, jako samozřejmě, že on mi to říkal jako jenom z toho důvodu, že na mě jako vůbec něco měl a nechtěl s tím přestat, nebo respektive chtěl zase znova začít. A tenkrát mi bylo teda strašně zlé, bylo mi potom zlé, vlastně už hnedka po tom potáhnutí prostě mi začalo být úplně příšerně a v podstatě ještě asi další dva dny mi bylo blbě, jako a opravdu jsem si potáhla dvakrát. Takže já hulení fakt nesnáším a i když hulí někdo kolem mě, jenom když třeba tady v baráku prostě někdo asi hulí a cítím prostě ten smrad té mariánky, tak mě to strašně vadí. A určitě mi to teda vadí víc než kouření. Hysterie anebo afektovanost. Tak já si myslím, že afektovanost je spíš taková forma herectví. A tam mi vlastně ten člověk může být právě nepříjemný tím, že na mě něco hraje. Ale může to být prostě jenom ten projev, ale nic na mě hrát nemusí. Ale když to je hysterie, jako, to je už taková jako vlastnost a tím na mě ten člověk podle mě působí daleko víc než nějakou afektovaností. Prostě afektovanost je jenom takový projev, může mě to rozčilovat, ale hysterie už vede i k nějakým jako určitým úkonům, činům a reakcím a tak dále, který mě můžou nějak daleko víc ovlivnit. Takže určitě nemám ráda víc tu hysterii. Další možnost je, jestli mě sedou víc optimisti nebo sluníčkáři. Optimisti mě jako lidi nevadí. Jako optimista je v podstatě šťastný člověk. Jako když člověk dokáže koukat na všechno optimisticky, tak je to naprosto v pořádku a je to fajn a já bych to taky občas potřebovala. A v podstatě ten člověk tím nikoho neobtěžuje. Ale sluníčkáři jsou podle mě lidi, kteří se snaží ve všem najít to dobrý. A podle mě se to snaží hledat až jakoby přes moc. A i na věcech, které prostě nejsou dobrý. A takovýhle lidi, když potom se dostanou někde jako do vedení a o něčem rozhodujou, tak mi přijde, že to není úplně dobrý, protože to jsou lidi, kteří nemají reálný pohled na svět.
a můžou těm lidem daleko víc ublížit než třeba nějaký negativisti, který jsou věčně skeptický, opatrný a mají na něco prostě nějaký negativní náhled. Jako samozřejmě není nikdy dobrý žádný extrém, ani přehnaný jakoby negativismus a zase ani sluníčkářství, ale já sluníčkáře opravdu beru jako člověka, který žije mimo realitu, který opravdu chce ve všem mermo mocí najít to dobrý a bude vám to cpát a na základě toho se bude i rozhodovat. A to mě se určitě víc než optimista. Blbost nebo pokrytectví, tak to jsou dvě takové velmi silné kategorie. Blbost já nemám ráda takovou tu lidskou hloupost, nejde o to, aby měl člověk 3 vysoké školy, jako to je úplně jedno. Může být blbec člověk, který má základku, může být blbec člověk, který je inženýr, doktor a já nevím, co všechno zároveň. Mně jde spíš o takovou lidskou hloupost a tu nemám ráda. Ale musím se přiznat, že daleko víc mě sere pokrytectví a setkala jsem se už s lidma, o kterých jsem věděla, že jsou to pokrytci, že nějak působí vlastně na svý okolí, nebo se aspoň snaží nějak působit na svý okolí, ale věděla jsem, že ve skutečnosti jsou úplně jiný. A bylo jakoby strašně ubíjející tohle to sledovat, jo, prostě, že ty lidi prostě působí nějak jako na ty ostatní a teďka ty lidi si říkají, ježiš, no jo, tyjo, ten má pravdu a ten je úžasný. A přitom jsem věděla, že ten člověk to tak vůbec nemyslí, že ten člověk má úplně jiný názory, jenom to prostě zase říká takovým tím stylem, prostě aby se zalíbil a tohle se mě strašně štve, takže pokrytectví já úplně nesnáším. Pak tady mám zase standard, jestli mě sere víc Lou nebo Petra Lovelihair, no tak teďka zrovna asi Petra Lovelihair, protože zase za sebe dělá chudinku, ale v dělání za sebe chudinky je Lou taky docela mistr, takže tohle je opravdu těžký rozhodování. Jako kdybych si mohla vybrat jako úplně libovolně, tak bych dala obě jako stejně, teda že mě serou, ale teďka asi víc Petra teda. Politici nebo uprchlíci? Štvou mě víc politici, jako samozřejmě, že s tím dopadem by mě asi štvili víc ty uprchlíci, protože nevím, jak to tady bude vypadat, až tady bude tolik uprchlíků jako někde jinde, tak potom v tom ohledu mě asi budou štvát přímo ty samotní uprchlíci. Ale v tomhle tom dnešním ohledu, kdy vím, že se s tím dá ještě něco dělat, tak mě štou daleko víc politici. A vycházím vlastně z takový té hlášky, jakože lidi se k vám budou chovat tak, jak jim vlastně dovolíte. Samozřejmě, jakože to není úplně stoprocentní, jako když se najde nějaký násilník, který vás prostě zmlátí nebo něco, no tak vás prostě zmlátí, když mu to nedovolíte. Já si myslím, že politici místo toho, aby se snažili naši zem nebo svý občany nějak ochránit a aby se snažili dělat to, co nejvíc pro jejich dobro, tak jdou úplně jinou cestou a oni vlastně mají tohle všechno v rukou. Takže mě štvou teďka momentálně daleko víc ty politici. To máte prostě stejný jak se zlobivým dětskem. Jako jemu to v podstatě nemůžete zazlívat, protože vlastně ho vychovávají ty rodiče. Takže v téhle fázi mě štvou víc ty politici, protože dopouštějí to, co dopouštějí. Ale samozřejmě, že potom ve finále, když to tady bude vypadat tak jako v některých jiných zemích, tak mě budou štvát víc ty uprchlíci, ale zase někdo je za to zodpovědný. Řvoucí parchanti, a teďka to nemusí být pro jenom děti, ale všeobecně nějaký jako uřvaný lidi, a nebo důchodci, který se snaží získat to, co chtějí, jenom kvůli tomu, že jsou to důchodci. Tak tady je to určitě ta druhá možnost. Já vím, že teďka některý budete oponovat, ale já se prostě kolikrát setkávám s tím, že ty důchodci trošku až otravujou v situaci, kdy by otravovat neměli. Prostě když jsem třeba v krámu a teďka oni prostě si myslí, že ta prodavačka tam je prostě jenom jako pro ně a ty ostatní jako ať si tam čekají třeba hodinu a teďka chtějí pomalu rozebírat prostě každou složku třeba na nějakém kusu oblečení, kolik je tam bavlny a nakolik se to může prát a proč se to natolik může prát a proč to stojí 700 a proč to nestojí 600 a teďka když jdou k řezníkovi, tak oni asi byli vždycky zvyklí si vybrat nějaký takový ten kus, který je třeba nejhezčí a každou kravinu prostě řeší, tak to mě třeba strašně na nich štve. A třeba jsem se setkala i s tím, že jsem teda byla nakupovat v CAčku a přišla tam nějaká babča, nebo ona už tam teda byla, vlastně u pokladny a měla platit bundu, která stála, myslím si, že nějakých 700. A teďka ona měla samý drobný, měla myslím si, že nějaký 2 koruny, 5 koruny, 10 koruny a 20 a v tom to chtěla platit. Já jsem si říkala, ježišmarja, to už jsem se vorosila, to jsme stáli za ní s mámou a říkala jsem si, pane bože, no tak to bude na půl hodiny. Protože ona začala počítat 5, 7, 17, 27 a takhle to počítala, jsem si říkala, no tak jako do 700, tyjo, no tak to tady budeme do rána, tyjo. Ale tak
Dobrý. Dopočítala se potom asi nějakýho 5 kila, ztratila se v tom a musela začít znova. A to už se teda toho chopila ta prodavačka, spočítala si to teda sama a ty drobný teda jako ji nějak jako vzala. A potom jí snad ještě něco chybělo, takže potom vlastně tam dodávala snad ještě nějaký bankovky, takže část platila bankovkama, část drobnýma, no prostě jako na odstřel, já nevím, jako kdybych se to stalo mně, tak mě by z toho bylo až trapně. No a potom vlastně, když už to celý zaplatila, tak babče se ještě začala ptát jakoby zase právě na ten materiál a jestli to vydrží a jestli to může dojít reklamovat a za jaké podmínek to může i dojít reklamovat. Jako já chápu, že ty lidi to prostě třeba zajímá a že prostě pro ně je to 700 korun a pro ně je to hodně a tak to chtějí utratit za něco, jako co jim vydrží, ale zase na druhou stranu jako za nima je ještě fronta dalších 10 lidí, tak by si to mohli uvědomit a mohli by si uvědomit, že prostě oni ten čas jako sice mají a můžou se tam vykecávat prostě půl hodiny o jedné bundě a pokladní je to taky jedno, že jo. Ale prostě ty lidi za nima jako taky si chtějí prostě něco koupit, jo. Tak to mě teda docela štvalo a celkově jako ty důchodci, je to důchodce od důchodce, že jo. Jako když je to prostě blbec jako mladej, no tak bude blbec jako důchodce, ale samozřejmě, že prostě potom ty lidi, když potom něco třeba nemůžou, že jo, nebo jsou sami, tak potom jako mívají nějaký ty svoje nálady. Jo, takže jsou na odstřel i kvůli tomu. Ale pokud je to důchodce, prostě, který si myslí, že najednou může všechno jenom kvůli tomu, že tak, teďka padlo 70, jako myslím let, a teďka můžu prostě si tady vyskakovat, protože jsem starý a protože jsem v tom životě něco dokázal, tak to mě štve. Takže určitě mě štvou víc ty důchodci. A nemám ráda prostě ani takový ty keci, jakože bychom měli uctívat starý lidi, já nevím, jestli jsem to už někde říkala nebo psala, já už se možná budu opakovat, už těch videí je hodně, prostě proto, že jsou starý a protože si už vlastně v tom životě něčím prošli a tak dále. Prostě já si myslím, že to je úplně irrelevantní. Jako říkám, je jedno, jestli je to mladý blbec nebo starý blbec a pro mě jako starý člověk znamená akorát to, že tady jako je deal na tom světě, ale to je celý. A respekt si musí jako každý člověk zasloužit. A no, tak to prostě nějak mám. Pak tady mám teda poslední, jestli mě štve víc Petra nebo Luxy Lady. Štve mě víc teda Petra. Prostě ta teďka vede na celý čáře tím, co dělá Luxy Lady. Ta je spíš taková bázlivka, no, teďka si zahrála trošku na hrdinku, ale to rozebereme v jiném videu. To bude teda z dnešního videa úplně všechno. Dneska jsme to zvládli trošku rychlejc, ale já si myslím, že dneska je to dobře, protože přece jenom je to video, který vydávám poprvé, tak jste se mě aspoň trošku nabažili, ale zároveň to nebylo dlouhý, pokud vás to nebavilo. Dejte mi vědět do komentářů, jestli mám udělat nějaký další díl a když tak mi rovnou napište dolů možnosti a já se na vás budu těšit do dalšího videa. Čau.